Smáčci, nástrahy znalců. Smáčci, top nástrahy na dírky, dravce a mořský rybolov. Smáčci a ryby budou šílet. Pěkně, ty vole. V propadu krásně. 3gramová hlavička. Je tady 5 metrů hloubky, takže to necítím úplně ten dopad na dno. Záběr teda parádně, protože mám nanofil. Ten dopad na dno vždycky poznám podle toho, že se prověsí šňůra. Kdyby člověk měl silnější šňůru, silnější vlasec, tak by to chtělo těžší hlavičku. A tady je vidět, že opravdu maličký. Takhle ráno svítivku, později už takovou přírodní zelenou. Vidíme, záběr byl. To je dobrá známka. Počkat na dno. Je hodně dobrý mít buď nějakou světlou šňůru, tam třeba bílou, nebo fluo vlasec, aby byly dobře vidět ty dopady na dno. Že ta šňůra je taková lehce napnutá, jak to dopadne na dno, tak se jakoby prudce prověsí. Vždycky navinu, tím to zvednu od dna. Počkám, až to dopadne na napnutém vlasci. Si to představuji, že to v té vodě funguje tak, že ta rybička krásně lekla nějakého dravce a rychle utíká do sloupce. Ale protože jí dojdou síly, tak potom pomalu padá ke dnu a to je pro toho candáta. Ale je okolo neskutečně lákavá situace. A nebo třeba i rak, si myslím, že takhle funguje. No? Se lekne, vypálí do sloupce a pak pomalu padá ke dnu. A proč by se ten candát zatím honil, když to utíká, on si počká na tu chvíli, kde prostě už došly síly. Záběr byl pěkný, tak co? Padlo a jedem. Ten pohyb od toho dna dělám takový rychlejší, aby to opravdu vypadalo jako únik. Krásně vidět na té šňůře, jak se vždycky prověsí. Je dobrý přitom používat nástroje, které dobře pracují i při pomalém propadu. Skvělý na to tohleto magneto. Pak ještě nějaký typy ryplů a úžasná nymfa. To si myslím, že opravdu připomíná toho raka. Padá, padá, je tam paráda, to byl jemný jebaneček. Opravdu jemňonkej. Tak. Nevím, co to bude. Natočíme si trošku kamču. Pára. Je! Ne, ne. Já jsem ho utrh. To byla velká ryba. Do pytle. Tady je vlasec utržený. No ne, ne. My jsme teda nasadili štiky, tak doví, jestli nebyla štika. Oni to taky mají rádi. Dobře, no. To nám to začalo teda. Tak.
gramová hlavička. Máme růžovou. Tak je dobrá. Takovej jemňonkej záběr, krásný. Ach jo. No to je. Ona krásně pracuje. Kapitek ptí. Kolikrát ten záběr není ani cítit, je dobře, je potřeba sledovat i tu šňůru a i si pamatovat, jak dlouho to padá ke dnu, protože kolikrát se to zastaví mnohem dřív, než je člověk zvyklý. Tam je vždycky potřeba přiseknout, protože prostě ten dravec to stopí ve sloupci, může to vzít ve směru padání, takže to člověk ani neucítí a jenom to zastavení je prostě jasný, že se to zastavilo z nějakého důvodu ve sloupci, což je většinou ryba. Tak co, cigárko, to přijde. A když ne, tak co, na záběry byly, jednu dobu jsem utrh z toho, že teda není úplně dobrá vizitka, a včera jsem jich měl asi 10. Největší cirka pita šede, to byla nádhera. To byla prostě nádhera. Toto chytání na propad úplně miluji. Prostě když to pomalu padá, člověk nenaví, ničím není rušené, najednou přijde takový jemný drc. To je nádhera prostě. A především nesmírně funkční nádhera. Zkusil jsem změnu barvy a bylo to možná v tom, takhle ho přitáhneme na druhou stranu, krásný candát, tak půl metru sice jenom, ale je to candát z propadu, takzvaný propaďák, tak. A ten je pěkný. Na podběra. No, tady to sem. To je on. Nádherňák. Tady vidět, co ho zaujalo. Psí zoubky. No, fakt, že se nepodaří. Není to nádhera. To je prostě bomba. A pak, že narostou. Tak zase někdy příště na candátek z propadu. Smáčci, top nástrahy na dírky, dravce a mořský rybolov. Smáčci a ryby budou šílet.